Glad you're still with us. We're in luck. The Germans haven't responded to our stellar landing. Find a good spot to suppress their bunker. We'll advance behind your base of fire. Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího partu na Space Area na hru Call of Duty 1 neboli volání povinnosti 1. A jsme tady s britskou nějakou jednotkou z SAS a musíme vlastně dobít celý ten most, vzít si ho a ubránit ho. Máme malý rozruch, ratatata, kurva, a jdeme na to. Tak, tamhle jsou MG42, křík malej, ale o něj se postaráme. Tamhle máme někoho. Právě jsi mi zabil kámoši, ty hajzenku jeden. Mám tam granát, pokud to... O, oh, já jsem si trefil, ne? Ne, netrefil, jsi vedle. Nevadí. To je kolik vás tam je. Pomoc! Tak. Tady už někdo jde s náma. Irwin. Dobře. Podal hlášení, že tam už nikdo není. Jdeme dál. Watch next. Next! Tady ještě není MG42. Potom budeme bránit most, tak se sem přesuneme a budeme vlastně je bránit. Ten most. No. Si půjdeme blíž, co máme dál. Jo, jen field, jak jinak. Lienfield prostě v britské kampani nesmí chybět, jak ve dvojce, tak v jakýkoliv britské kampani. Uhnité. Tady je Bren. Brena tolik nemáme v kolbí, takže si ho tady aspoň vychutnám. OK. Musíme najít technika a spravit to dělo, abychom mohli zničit ten divný tank. Dělej, pojď sem, kámoši. Techniku, dělej. Nakopni to, já ti budu krejt, protože vypadá, že do tebe trofěj. Tak, kde seš, techniku? Armádní, nevím co, armádní technik, to je dobře. To je ten Mills, ne? Jak říkali, když jsem Mills! I'm OK. Jau. Netrefujte. Já jsem to po mně jede jenom ten tank. Sergio, počkej, já jsem slyšel to asi, že jo? Zbohem tanku. Díky. Každopádně nejsem Captain Price. Price. To je Price. To je to. Lenoši slovešu. Britské šíky. Mňom. Tak. Víme tam pa... granát. Tamhle někdo střílí. OK, tak. Tohle ta pistolka je mi trošku funkční. Mohl bych zkusit toho len fielda, který střílí. A jo, docela nice. Tak. Jen je zaměř. Když tady v noci to není úplně jednoduchý. A ne, počkej, já jsem nekontroloval zase životy, do háje. Co to jsem... Já si to uložím. Pokud se mi to neuloží, když to teďko říkám, tak to uložím já. Dej se mnou, dělej. Tak, granát. Kdyby tady měl smoke. Bohužel tady asi nemá. Rychle, Milsy. No jasně, oni mi dávají tady, já si tady vezmu lékárničku. Jo, tak je to tam. Lékárničku. Jej, nakopni to už, kopej do toho. Tak, můžu? Výborně. Nevím, co střílejí do toho, když nepoužíváš svůj kanon, aby si tady odmrštil, tak já použiju tady ten kanon teda.
kdybych se trefil do háje. Nabijej! Výborně, to je ono. Tak já bych rád ale jako nějakou lékárničku, je tady. Třeba lékárnička tady, v tom bunkru. Myslím, že tady je. Vím, že ty skopčáči si tady skrývají svůj poklad. Jelej kartička doslova poklad. Jelej granát, granada. Ten, znovu ten Enfield, protože se mi z něho docela dobře střílí. Na tu pušku. Kde jsou ještě nějaký potvory? Mrtvá potvora. Kolik vás tady sakra ještě je? Ještě tady je někdo? Ej, za tamhle tou bednou. Tamhle! Tak. Vypadá to, že je čisto. Výborně. Tak, most je náš. Teď přichází obrana. Přemístili jsme pytle s pískem a MG42. Jak jsem říkal, odhodili jsme všechny M6. Hlavně byly příliš přehřáté. OK. Každopádně celý vám to nebudu číst, když tak si to přečtete sami. Thank God we still have that flak gun. We can use it to hold the bridge until our relief shows up. Zaměřili nás. Proč nás tolik málo? Kde je Mills? To dostali? To je Davis, Thor, Thorn, teda ne Thor. Tady nehrajeme ještě Valhalu. Tak. Šmada tady už první hostili zabili. Tak, budeme to zabít. Tak, to ještě bude tekničko zabít. Co s tím Brennem se mi? To je to Brenne. LMG. Já myslím, že to je nějaký Brenne. To je jedno. Tak. To je ještě moje pekle. Les, ale. O. Nebych to strašit jenom na jedné straně, já bych o to starat sami. Tady máme to straně, tady je Geber T40, tady. A spoustu lékárníček, se nám budou hodit. Jo, oni chodí už tudy. Normálně. Oni chodí tudy. Tady budu strážit svou kaní. Kam hodit granáty, tady je portbound. Ano, můžu, protože tady to není portbound. Ne? Oh, je to odhodil všechny. Tam ještě zabil ten jeden. Super. To byl moc pěkně hozený granát. Takhle to má vypadat. Tak. Každý má náboj do dobré. Tam je jich jakože vážně hodně. Mám tam pár granát. Ne, do zdi! Jak jsem mluvil o tom, že umím házet granáty, o tomhle to nikdo nesmí vědět. Když já to vlastně teď dám na internet, takže mi to jde nějak k ničemu pak. Dávaj lékárnicu. Z toho Brennu je to skvělý, ale
nemám náboje, takže tady rozdří někoho s těmahle 10 nábojema a oh hi, slyšel. Tak ani nedostřílím. Tak, výborně, to zdaří těm ten granát. Tak, tady. Tady ten blok asi. Tak, já mám samozřejmě ještě jenky. Ale to je spíše pro sniperské využití. Takže to tady bude určitě hodně. Oj, proč jdou tudy? Proč jde ty tudy v šmejdi? Lékárnička, lékárnička, hned lékárnička. Bum, bum a já si to radši uložím. Už se mi nechce furt běhat sem a tam. Jo. Uložit. Samozřejmě. Tam to mám hezky uložený v lékárniček, nemám myslím. Trefil jsem ho asi. Nebo ne. Teď jsme. Dobře. Dobře, mám to tady. Tam něco mám, ale. A, poslední čtyři náboj. No tak. Já jsem si předním konec a to. Vezmu si Sturmgewery. To je prostě boží zbraň. Ne, ale kara. To hezký Sturmgewehr. Jdu vás kryt. Už jdu. Tak, kulomet. G42, ale ne kryt, jsem vojská. Rastatata. Dvojkou. Postavit do 5 minut. To bychom měli zvládnout víš. Samozřejmě ten jeden tank tamhle chodí si. Určitě neposlal jenom jeden. No jasně, už je to tady, zničte blížící se tam. Jeden. Já bych ho rád jako že se jim mula, já nevím jestli jako jede buď tady přes to pole a nebo jako se to tak je to dělo ještě pro vodu. Dělají než to zničí. Já akorát na něj namířím a on mi ho jako vážně zničí. Můj partner. Kde je pancéřovka? Ocem šmejde. To je vás tam je ale jako fakt hrozně moc, to nejde prostě. Byl bych rád, kdyby se ten tank byl trošku někde, no, tak nic. Já už to rovnou namířím na to, aby tom rovnou na něj už vystřelili. Nestihl vypálit. Dělej. Tak.
že nevyjede stranou, kterou nechci. Tak jo, už letí, já už jede. Výborně, ani se nedostal ke mně. Ukazněně. Tank, ten jede tam, jo. Jeden. Hotovo, posperáno. Kolik ještě je to tam? Stoupuje v tanku stejno. Tank je autovitý, no ten mi to asi zničí. Kámo, ten mi to asi zničí, už to dělo. Když možná. Výborně, stihl jsem to krásně. Bubu, jo, díky. Že mám ho ostroj dělat. Má brutálnější smrty to byla. Tak to si až srandu, až tam. Zatím držíme to dělo. Já moc ničím. No tak. Máme ho. Nádhera. Nikdo není. Nevidím nikdo, ale já už mám jenom že jeden život. Ach. To si až trandu, že jsem tady. Tak, opět jsem sundal pár tanků. Zatím jsem od té doby, co jsem to střihl, a od té doby, co jsem umřel, tak jsem teď nikdy neumřel. Mám asi 5 tanků se střelených, možná tak 5-4, no. Tak a už mám tady jede další. Už mám dělo teda. Při sobě. Hlídám si to, už jsem si to uložil. Já bych si to mohl znova uložit, protože... Hej. Why not? Že mi to úplně nechci dělat od kulometu. Tak pojď. To jsem ho netrefil, vtf. Rychle ale! Čas nás mířil. Jeho velkým dělem. Nás tady je strašně. Stungever. A tady má ten. S tím se ještě užijeme dál. Dost. Vážně. Za minutu, no tak, to musíme dát ještě minutu. Ještě divnou minutu, musíme udržet most, přejdu pak posily. Výborně. Tak, já tady bude, myslím, že spousta tanků. Ještě nemáme 100% vyhráno. Další tank, ten je tam. Já ho můžu sundat tady pancerovkou. Sakra, kousek to. Kousek, já je vám to. Jako kdybych, o, vážně jsem ho dal, nice. Jako kdybych tady se zakempil prostě a... Tak pojďme sniperovat. Tak, jsem dal na jednotlivý. Tak, jdeme. Full auto. Mimo! Mimo herkot na vás, když mi jí. Granáte. A, 3, 2, 1, stavujte se, když mi jí. Už jedou pro nás.
Ale ne, ale ne, jsem Colta a zastřeloval. Výborně, třebej si Colta. Já vím, že mám poslední taky náboje, jo, ale... Zabij ho. Zabij ho. Zabij ho, tyhle, já tady přežil s pistolkou. Proti ozbrojenému. Tohle, nevím ani, jestli to je Wehrmacht nebo SS. Tak, moja brzna. A každopádně už by měli přijíždět jakože kluci Ameriky, Brčí nebo někdo prostě. Někdo z takových prostě. Tak, vezmeme si, zkusíme ještě jeden pír, když se to střelíme do palice. Tak, asi jsem ho sundal. Tak. Myslím, že čisto. Clear. Naši chlapci Montgomery. Hojt! Nádhera. Tady máme Captain Price s náma tady. Má Stena. Dejte, běžte se o to pastarát. My už si tady dáme nohy na stůl a jdeme chillovat. Já si čisto. I believe that's the last of them. Excellent work, lads. Bloody well done. Bloody well done. Krásná práce, chlapci. Ha, cílem války není zemřít pro svou vlast, ale zabít ostatní hajzly pro ní. Nice. Dobrý proslov, jakoby. Jak Price, tak tady. Jak tady ten. Tak, jdeme na další misi. All right, settle down. We're going to do all this nasouchají, nasouchání. Oh no, again. They were highly recommended for this operation as a result of their actions on D-Day. Captain Price, Sergeant Evans. To je nějaký ten most trošku by menší než ten, co jsme teďko chránili. These are the locations of the major hydroelectric dams in the Ruhr industrial region of Germany. Their main purpose is to provide electrical power to the factories and cities throughout the area. Last year, a clever fellow by the name of Dr. Barnes Wallace created an odd sort of bomb that was specially designed to breach these dams. Using these bombs, the dam busters from 617 Squadron successfully breached the Mona and Eder dams, causing extensive flooding and damage to the industrial heart of Germany. The bad news is the bastards have already repaired the damage done, and Bomber Command wants to have another crack at these targets. This is the Eder Dam. We're to make a night drop. Oh, no. DZ, it's a day's tab through unpopulated areas around the dam's reservoir. Dropping in any closer is impossible, as the enemy flak is simply too concentrated. Proč tady vůbec nejsou český titulky? Our mission is to locate as many of these anti-air guns as possible, wipe them out so the bombers can make their runs. This building at the foot of the dam houses the electrical generators. Our orders are to blow this structure in the event that the bombers fail to breach the dam. We set the explosives on a short timer, then get the hell out of there by truck to a nearby airfield and appropriate suitable air transport from the enemy. You all know what to do. Check and test your magazines, zero your sights, and review the maps and photographs carefully. We'll receive signals and embarkation details within the next 2 hours. Good luck. Abych se přiznal, tady v tuhletej elektrárně nemám dobrý vůbec zkušenosti, je to strašně jakože velká elektrárna, takže se do toho hned zamotám. Jo, a jakože dám to, že jo. Jako začátek tohletý mise je easy, ale potom když vstoupím do té elektrárny, tak je to fakt jakože těžký. Tak, na snajperku a Stena. Tak jak říkám, začátek je jednoduchý, stačí jenom to jak úplně hned ví. Zda jsem ho? Maybe. Tak dobrý, zatím do mě ani jednu nestřelili. Tak jeden. Tak, já nemám mířit nebo co. Já fakt neumím mířit. Koukni na mě. Tak, ještě jsou. Já jen, jo, tamhle je někdo. Tyve, já
tady vyplejtvám celý zásobník. Tak, myslím, že je mrtvý. Ten stena. No, když tak je pokropím. Ani jednou mi teda nezasáhli, to jsem teda zabil. Nice. Tyjo. Německo, jsme už tady v Německu. Už nejsme ve Francii. Tak, plásím tady. Bombu. Raulu, že na tohle tak rád slyším, ty. Tak, už po mě kropě. Nevidím. Kde jste? Chlapci, vy po mě tady střílíte, ale sam vás nevidím. Mě jako vysvětlete. Jak je toto možné? Tam budete mít určitě položený někdy kulomet, tyve. Jak vás znám. Tamhle někoho vidím. Tak, dva killy. Ale začněme s kulometem určitě. Já tě viděl, i když se skrýval za tou mrtvolou. Rychle. Dobrý, vypadá to, že jsou mrtví. Všichni. Zřejmě úplně nevšichni. Tak, mrtvola, ne. Teď už jo. Už je docela blízko jich, takže si vezmu stena. Tak. Trošku nás teda zraní, ale to vyřeší. Lékárnička. No jasně, až tamhle se musíme dostat. Sami, bez pomoci nikoho. Price zatím pro nás přijede. Tak, dolů. Tady prostě nesnáším na tuto, když jedete tím výtahem a tam už na vás že čekají. Umři. A to je pravda, umřem. Takže určitě si to budu ukládat, i sám. Prostě beru všechno. Se musím hlavně soustředit. Jesus. Kde je lékárnička? Jiná. Tamhle jsou. Mě kryje. Mě hlídá. Plesnivec jeden. Tak. Jsou dva. Jen jeden. Už žádnej. Za chvíli si budu muset zase stena vzít, místo stena si vzít to, nějakou německou zbraň. Jakož tady nemůžu krást od mých kamošů, už tady žádný nejsou, ale ne, tady tu kuličku nechci, prosím. Jen si pojďte ze zhora. Nech mě bej, sakra. Já chci jenom tady zneškodit tady ty protiletadlové zbraně.
umři. Jo, tady sice máme... No, teďka už nemáme nic. Má někdo zas něco jiného než Kara? Ok, vezmeme si zatím Kara. Když to není moc dobrý, když... Hezky pomalu. Není kam zpět. No tak, už vylezte z toho výtahu. Jak vyřídit za 2 vteřiny jsou to jednotku. Tak, MP40. Díky boži, že tady jste. Tak. Tady nemám žádný jakože... životy, musím říct. To ještě někdo jako je? Tak, uložíme si to, když bych asi neměl. Protože stejně taky umřu nejspíš. Kudy, kudy, tady jsou 2 cesty. Tak, životy. Umři. Já tě slyšel. Už nic neslyšel. Granáty. Tak, ještě tady musím jít někdo. Ano, tak kdo mi teďko píše, sakra. Čím video, měl si ty... Ten dá se vždycky vypnout. Ježmarja, myslím, že to je jeho přítel, že to je zeď. No jo, je přátel jsou jak zeď. Tady, chlapci. Jakože musím se dost říct, že na to, že jsme ještě neumřeli, tak jsme se dostali vážně, jakože daleko. A ještě nejsme pryč, že to prvé tady přišli. Jsme tam zmizel. Ah! Ty hajzajren. A už tady nejsou. Tak, opět uložíme. Jenom protože nesnáším tohleto misi, jo. Tak. Bum. Bum bum. Teď ještě tady ty dělá. Tam
Tohle po mně pálí. Tak, mrtvej. Že tam budou chlapci, ale... Chlapte se když tak postaram až poblíž. Jakož na ně úplně nevidím. Tak, už na ně vidím. Tak, poslední, co tady vyhodíme do povětří. A pak se vrátíme za Pricem, který určitě... Jo, samozřejmě, už setkej se s kapitánem Pricem. Opět tady na vrcholu té přehrady. Takže jdeme hezky po našich stopách. Tím myslím, že to tady objedeme rychleji. Tak, tam už na nás tam bude čekat. A Němci určitě taky, protože jsme... Protože si prostě určitě přivedli posily. Protože nedokážou zabít jedno. Chlapce z SAS a koukněte se na mé život, jakože to není override, že jo, kamení. Páč, nevím žádný život. Prosím, aspoň jednu lékárničku. Prosím, já si to teďka nechci ukládat. Jenom jednu lékárničku, to mi neřekli, že tady nikdo není z vás. Oh, lékárnička! O můj bože, hezky na mě tady svítila. A furt je to málo. Když lepší než jeden život. Tak, to jsme měli lékárničku. Vypadá to, že tady už nikdo není, ale lékárničky ano, ty tady jsou. Tak, máme zase plno životu, granáty. Jen ležte, chlapci, jen tady ležte. Je tam střiž do zdi. Hra uložená, která se slyší i vidí. Musíme jít hore, aby jsme se dostali za Pricem. Tak jedem nahoru. Teď jsem zase zapomněl. Ne, tady. Ne. Tam to jedu. Vážím štve, štvou s tím, jak to tady dají. Ten výtah a oni už tam nevíš, jak dají. Nechte mě bejt. Já se chci dostat jenom za Pricem, ano, tak. Jen chci za Pricem, dobrý. Jsem naštěstí u výtahu. Tvoje, já jsem zase zapomněl, kde to je. Kde to je? Tady asi, že? Tak, už mě nenachytá. Nikdo za mě už nenachytá. Tak. Tam leží. Lež dál. Thank you.
Ne, tak ještě nejdem. Sniper. Tamhle je, já ho vidím. Musím ho střelit. Je po něm. To se tady myslíme to uličkama přebíhat, to je něco. Já nevím, jestli jdu vůbec správně. No správně. Nejdu a... WTF? Proč se tady vůbec objevili znova? To jak mě pronásledovali? Vůbec nevím, kde se tady objevili jakoby. No jak jsem říkal, hele. Se tady hned zamotám. Si nepamatuju cestu, odkud jsem tady přišel. Když půjdu tudy. No jasně, že to je tudy. Tudy. No já už vím, kde jsem. Už moc dobře vím, kde jsem. To má ta šmejdi. Já už jenom zdrám. No, kde jsi, Pricey? Já už si tak strašně rád chci vidět. Oh, už na mě tady trubka. OK. Jeden pryč. Tady je vodička nebo waters, hota. Dobře, jsi ho přejel. Tak. No tak nic. Aspoň nejsme už sami. No dobře, okej, já zase. No! A jsme pryč z elektrárny a ani to tolik nebolelo, i když mě trošku, když jsem se tamhle naposled zamotal, neviděl jsem cestu ven. Takže dámy a pánové, já budu rád za like, odběr, koment, sdílej toto video, koukněte tam Instagram, pokud chcete, je v popisku, jako ostatní věci a informace, které byste měli vědět, nebo nevím. To je celkem jedno. A uvidíme se příště. A zatím čego.